dalšího videa. A v dnešním videu bych se s vámi ráda podělila o pár tipů, díky kterým budete mít doma pořád uklizeno. Já musím říct, že já už jsem o tom mluvila několikrát, ale já jsem ráda v hezkém, v uklizeném a v čistém prostředí. Já když doma nemám uklizeno, tak nejsem schopná vůbec pracovat, nějak se soustředit a dělá mi to strašný problém cokoliv dělat. Takže já jsem vlastně do dobu doma pořád uklízela, dokud jsem si nevypěstovala právě tady těch pár typů, díky kterým je to všechno mnohem rychlejší a nemusím trávit tady půl dne vždycky uklízením. Takže jestli to máte podobně jako já a taky jste mnohem radši, když je doma uklízeno, což věřím, že je určitě většina, a nechcete trávit tolik času uklidem, tak snad vám tady těch mých pár tipů pomůže. Jenom bych na začátku videa chtěla říct, že pokud se vám tady to video bude líbit, tak budu moc ráda, jestli mi dáte videu like a jestli budete odebírat můj kanál. A samozřejmě budu moc ráda za jakýkoliv komentář, jestli mi napíšete, jak to máte vy doma s úklidem, jestli uklízíte, neuklízíte a co třeba pomáhá vám, abyste měli doma pořád uklizeno. Jako první takovou věc, kterou jsme teď začali doma praktikovat docela často a ujala se, tak je to, abyste si vždy umyli nádobí i hned potom, jakmile dojíte. Samozřejmě, pokud máte doma myčku, tak to máte o to snazší, my třeba doma myčku nemáme. Všechno nádobí si umýváme ve dřesu a není nic lepšího, než když vlastně už nesete ten talíř do kuchyně nebo jestli jíte u stolu v kuchyni, tak není nic jednoduššího, když už ten talíř držíte v ruce, s ním zamířit rovnou k tomu dřezu, kde ho rovnou umyjete, nebo s ním rovnou zamířit v té myčce, do které ho dáte. Protože to nádobí v kuchyni se vždycky kupí úplně nepředstavitelnou rychlostí a pokud se neumije jeden kousek a začne se to všechno štosovat, tak se vám tam vytvoří úplně obrovitánská hromada, která vůbec nepůsobí dobře a potom vlastně to umýt vám zabere dost času. Takže samozřejmě i pokud máte myčku a máte ji třeba momentálně plnou, pere se, tak není nic lepšího, než to nádobí rovnou v tom dřezu umýt, dát ho na odkapávač a jít. Tak u nádobí to úplně nekončí, protože co se týče kuchyně, ať už vaříte vy, nebo vaříte váš partner, nebo vaši rodiče, záleží s kým žijete, nebo jestli žijete sami, tak je úplně nejlepší si i během vaření, samozřejmě pokud máte nějakou chvilku, uklízet a umývat během toho vaření. Samozřejmě pokud to možné není, pokud si děláte jídlo třeba jenom v jednom hrnci na jedné pánvičce, tak pokud na to je čas, tak si myslím, že je úplně super to nádobí, tu pánvičku nebo ty prkínka, nože, cokoliv umýt rovnou taky, abyste se potom vyvarovali toho, že to budete muset dlouze uklízet, až dojíte. Pokud ten třeba nestíháte, tak je to nádobí už všechno vložte jenom do dřezu a otřete si veškeré ty plochy, kuchyňskou linku, pokud máte nějaký bar v kuchyni nebo nějaký stůl, všechno utří. Aby alespoň, když už ten prostor ještě uklízený nebude, tak aby tak aspoň maličko působil. A to stejné vlastně platí i v celém bytě. Myslím si, že pokud máte nějaké komody nebo stoly, jakmile si na ně postupně začnete něco odkládat, to neskončí u jedné věci, ale skončí třeba u 10 věcí. A já neříkám, abyste na žádném stole nebo právě na té komodě neměli žádné dekorace nebo něco takového. Já mám ráda různé dekorace a vůbec proti tomu nejsem, ale myslím si, že stačí jenom pár pěkných dekorací, nemusíte tam mít naskládanou plno věcí, protože ono přece jenom čím víc věcí tam máte, tím méně to bude působit uklizeně. A myslím si, že není nic lepšího, než každou tu desku mít čistou, mít na ně jenom pár těch hezkých věcí, aby to působilo příjemně, uklizeně a neměli se z toho nějaké odkladiště, kde budete mít různé věci, ať už si tam položíte skleničku nebo nějaké brýle nebo cokoliv, tak ono se to opravdu hrozně rychle nakupí a uklizeně to určitě působit nebude. Jako další bod a se dost váže zase tady na ten předchozí a je to, že by bylo úplně nejlepší, aby každá věc nebo nějaké podobné skupenství měla doma nějaké své místo, abyste třeba skladovali určitou elektroniku v jednom šuplíku nebo nějaké knížky v dalším šuplíku, nebo samozřejmě pokud třeba máte nějaký šuplík, do kterého si odkládáte všechny věci, které nevíte, kam byste jinak odložili, tak ten šuplík opravdu nechcete tady na takové věci.
věci a je potom nemíchejte s tou elektronikou nebo s těmi knihami nebo s něčím takovým. Protože tím, že každá věc bude doma své místo, tak už jenom to, že když budete uklízet, tak budete automaticky vědět, kam ji zařadit, budou se vám ty věci válet všude možně po stolech, po komodách. A když budete něco hledat, tak si myslím, že se to taky dost hodí, protože vždy budete vědět, kam pro tu danou věc máte jít a nebudete chodit zmateně po bytě a hledat nějaké brýle nebo právě tu knížku nebo něco takového. Určitě si to doma zkuste trošku přirovnat a i když budete potom doma něco třídit a zbavovat třeba nějakých věcí, tak to taky bude jednodušší, nebudete v tom mít takový hokej. Jak už jste asi pochopili z mých předchozích bodů, nejsem úplný příznivce nějakých poliček a otevřeného prostranství a různých, jak jsou takové ty různé otevřené regály. To za mě není úplně ideální už z toho důvodu, že už jenom ten prach, musíte na tom opravdu často utírat prach, ty věci nemáte schované a třeba co se týče toho, kde momentálně bydlíme my, tak nám se tady práší úplně nepředstavitelně, já musím ten prach utírat každý den a představa, že bych tady měla několik otevřených polic s milionem věcí na tom, tak si nebudu představit, to bych tím úklidem opravdu trávila hodiny. Protože třeba co se týče Lukáše, tak ten by si snad přál žít v nějakém poličkovém království. Kdykoliv se o něčem bavíme, že bychom doma chtěli něco změnit, nebo přidat, nebo nějak předělat, tak Lukáš si vždycky prosí nějaké poličky. Což prostě absolutně nechápu, proč, kam na to furt chodí. Prostě nevím a představa, že já potom, protože já doma utírám ten prach a já potom budu muset ještě na dalších policích utírat prach a ještě tam potom dávat nějaké věci a za mě jsou police úplné zlo, já neříkám jedna, dvě poličky někde třeba v kanceláři nebo ve svojí vlastní domácí pracovně, kde si tam vlastně dáte nějaké svoje věci, nějaký kalendář nebo v kuchyni, kde si vystavíte nádobí nebo cokoliv, ale já mít doma nějakou stěnu polic, tak se zabiju, protože za mě je to fakt ale úplně neskutečný zlo. Mě by zajímalo, jak to máte vy, jestli máte doma nějaké poličky, nebo se vám líbí poličky, nebo si plánujete udělat nějaké poličky, možná by se vám dobře plánovalo bydlení s Lukášem. Ale myslím si, že i z hlediska toho úklidu, přece jenom ten prostor, kde jsou většinou nějaké skříně nebo skřínky a všechny ty věci jsou schované a jak jsem říkala, je někde na stolku nebo na komodě nějakých pár dekorací, tak si myslím, že to působí určitě mnohem lépe, mnohem tak příjemněji, uklizněji a nesvádí to právě k tomu nepořádku, kde by se ty věci kupily, protože je vždy schováte do nějaké skříně nebo do nějakého šuplíku a je vystaráno, uklizeno a už to vlastně nevidíte. Samozřejmě pokud si třeba nechcete kupovat nějaké komody a skřínky, pokud třeba momentálně šetříte, tak si myslím, že není nic jednoduššího, než si je zkusit vyrobit sami. Já jsem třeba za to strašně ráda, že Lukáš, můj přítel, tak je tady na to docela šikovnej a pár takových skříní nám doma vyrobil, protože v kuchyni jsme měli strašně moc věcí a já už jsem na to neměla nervy, protože to bylo úplně všude. Takže nám vlastně doma vytvořil doprostřed kuchyně takový bar. Teď vlastně cokoliv jsem potřebovala uklidit a nechtěla jsem to mít právě vystavené někde na lince nebo prostě kdekoliv, tak jsem to všechno šupla dovnitř, má to své místo, není to na očích a působí to mnohem uklizení. Říkám, že všichni jsme zruční, já si taky úplně nejsem jistá, jestli bych něco takového zvládla, možná jo, možná ne, ale pokud třeba máte nějakého takového zručného kamaráda, tak proč byste se s ním nedomluvili, aby vám doma vytvořil něco takového, protože opravdu si myslím, že není nic jednoduššího, než si všechny ty věci dát do nějakých skříní, komod, tak aby se ty věci schovaly, nebyly neustále na očích. Což se váže hned k tomu další zase bod. I hned potom, co přijdete domů, tak nevím, jak to máte vy. Myslím, že každý funguje trošku jinak, ale myslím si, že není jednodušší, aby se si to oblečení také i hned uklidili. Aby se si ho nepřehazovali přes nějakou židli, přes nějakou skřínku, na postel, na gauč, ale abyste si i hned uklidili. Já si myslím, že je úplně nejlepší tady na to oblečení si vyhradit nějaké místo ve skříni, kam si to oblečení budete dávat, aby se vám právě nemísilo s tím čistým oblečením, pokud by vám třeba vadilo. Já třeba mám ve skříni taky vyhrazená nějaká místa, kam si vždy ty věci dávám, které jsem měla ten daný den na sobě. A to stejné platí i u bot. Určitě si i hned ty boty někam uklidíte. A pokud nemáte zase nějaký prostor, nic lepšího, než si nějakou skřínku nebo něco takového, ať už samozřejmě můžete koupit nebo si vyrobit,
což vlastně teď jsme momentálně taky doma dělali. My jsme tady v předsíni měli takovou velkou skříň, ve které bylo hodně prostoru, ale nebyly tam žádné police a už mě to přestalo bavit, protože ty boty byly neustále v předsíni. Když jsem přišla domů, tak jsem do těch Lukášových bot kopala a vůbec to nevypadalo hezky. Já jsem úplně, mě to strašně vadilo, protože když jsem zametla a chtěla jsem, aby ta předsíň působila trošku uklizeně, tak nemohla, protože tam všude byly ty boty. Takže jsem byla strašně ráda, když Lukáš souhlasil, že doděláme nějaké police. Takže opět jsme si zase zajeli do oby, naměřili jsme si rozměry a koupili jsme si police, které tam Lukáš navrtal. Vůbec jsme nedokupovávali nějaké speciální drahé police, já nevím, z IKEA nebo odkudkoliv, ale koupili jsme prostě nějaká dřeva a navrtali jsme je tam. A máme tam teď navíc asi 4 police, do kterých se teď krásně můžou naskládat všechny boty. Takže kdykoliv teď domů přijdeme, tak si oba máme kam uklidit boty, neválí se v předsíni a nepůsobí to neuklizeně. Takže něco takového určitě doporučuju. Má to opět zase úplně ten stejný koncept. Co nejvíce věcí se snažte schovat a nechte si venku jen ty pěkné, ty dekorace a nebo nějaké praktické, které opravdu používáte často. Jestli tady to video není poprvé, co u mě vidíte, tak jste už určitě zaregistrovali, že já strašně ráda, nebo strašně ráda, to už jste asi mohli pochopit tady z toho videa, že ráda uklízím a jsem ráda v uklizeném a čistém prostředí, ale týká se to úplně i třídění věcí. Já se snažím neustále zbavovat věcí, které doma nepoužívám nebo nepoužíváme, které jsou doma zbytečné, které jenom zabírají místo a věcí také, které už mi nedělají žádnou radost. A je to taková metoda trošku Marie Kondo, nevím, jestli znáte, já vám tady dám video, jak jsem podle ní skládala oblečení a nebo si o ní můžete i něco zjistit a načíst, protože ta její filozofie je úplně úžasná a je to tak nějak ve zkratce všechno, o čem tady dnes mluvím. Snažte i alespoň dvakrát do roka vytřídit nějaké věci. Samozřejmě je to spjaté i s oblečením, já si vždy před. Momentálně je ta doba, kdy si vždy třídím to oblečení po tom létě, které jsem nosila, nenosila. Já si to vždycky musím totiž přeskládávat z jedné skříně do další, protože nemáme tak velký byt a nemám to všechno v jedné skříni. A právě jsem o tom taky točila video, takže vám ho tady někam dám. A myslím si, že je opravdu důležité, abyste i to oblečení třídili, jak už jsem říkala, ať už tady před tou zimní sezónou a před letní sezónou nebo jarní sezónou. A aby vám ty věci nezabíraly to místo ve skříni, to místo doma a mohli jste ho třeba věnovat někomu, kdo ho bude rád nosit, nebo ho prodat, nebo ho někomu věnovat i třeba na charitu, záleží čistě na vás, nebo jestli už je v takovém dezolátním stavu, tak ho někam odnést, kde ho ještě dál budou recyklovat, takže ne úplně ho vyhodit. Ale samozřejmě netýká se to jenom oblečení, týká se to o plno různých věcí, které máte doma. Takže opravdu, jestli máte třeba zaskládanou skříň, já nevím, nějakými třeba vázami už, které nepoužíváte, nebo jakýmikoliv věcmi, které vám pouze zabírají místo a nečiní vám žádnou dobrotu, ani vám ničem nepomáhají, tak se toho také zkuste zbavit, aby se si udělali už místo na ty věci, které třeba nebudete mít kam dát. Takže vlastně ty věci budete mít uklizené a nebudou se vám různě po bytě povalovat a ten prostor bude působit zase uklizeně. Co se týče toho posledního bodu, tak ten je taky spjatý hodně s tím rádovým minimalismem a je to to, abyste vždy hodně přemýšleli před tím, než si něco koupíte. Ať už se to bude stávat na oblečení nebo na nějakou věc, co budete chtít doma používat, nebo na nějakou elektroniku nebo něco takového, tak se vždy opravdu snažte počkat třeba alespoň 10 dnů a pořádně si to promyslet, jestli tu danou věc opravdu využijete. Jestli to třeba není, i co se týče toho oblečení, jestli to třeba není nějaká věc, kterou si teď impulzivně kupujete ve slevách a opravdu ji budete nosit i ten příští rok, protože si myslím, že plno lidí opravdu takhle kupuje právě v těch slevách a kupuje si domů úplně zbytečné věci, které mu tam právě potom později zavazí, hromadí se a myslím si, že není nic horšího, než mít doma plno věcí, které vůbec nevyužíváte, nepoužíváte, jenom vám zabírají místo a úplně zbytečně jste si ho pořizovali a ještě za ně utratili nějaké peníze. Takže opravdu zkuste vždy nad nějakým nákupem dlouze přemýšlet, jestli to je to, co potřebujete, jestli to není to, co momentálně chvilkově chcete. Myslím si, že je tady to docela důležitý, abychom nebyli zahlcení produkty, protože si myslím, že momentálně už jsme a tak, jak to potom tady všude vypadá,
Takže opravdu, jak jsem říkala, netýká se jenom toho oblečení, ale i těch různých věcí do domácnosti. Takže se to opravdu snažte před každým nákupem pořádně promyslet a nedělejte si ze svého bytu, domu, žádné skladiště. Já věřím, že těch typů by bylo určitě víc, tak kdyby náhodou jste měli i vy nějaké, které momentálně používáte, které vám pomáhají, tak budu moc ráda, jestli se se mnou o ně podělíte, dolů do komentářů, jestli mi napíšete. A jak už jsem říkala, budu moc ráda, jestli se vám tady to video líbilo, jestli mi dáte like na video a jestli budete odebírat můj kanál. Můžete mě sledovat i na Instagramu a já se na vás budu moc těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Tak zatím pa.